Kdo se bojí, nesmí do lesa. Pojď, Šatoušku, ať máme co poslat, přátelé. Tak zapni to. Ať to vymbá. Já půjdu na červený. Pojď tam k tomu, pojď si stoupnout mezi ně. Ale už to jede dolů. Závory. Počkej, pozor. On teď pojede vlak. Dobrý. Se Sušice líbí se mi nejvíc. No tak jsem to... Tady jsme Fildo byli, když jsme šli do bazénu do Kladna, jestli si vzpomínáš. A tehle přejezd nefungoval, protože ho opravovali. Takže je teďka úplně novej. Ano? Pamatuješ si? Asi ne, vej. On snad pojede ještě vlak zpátky, protože to nejde nahoru. No vidíš, a už jede zpátky. A jiný. Ale ty brďo, ten jede. No vidíš to.